těšil jsem se moc, byl to první zápas. Myslím si, že nejenom já, ale celý manšaft, bohužel to dopadlo jenom remízou. Chtěli jsme určitě víc, i když ten výkon nebyl ideální, úplně jakoby tak, jak bychom si asi úplně představovali, ještě bychom si měli víc tlačit do té koncovky a tak dále. A první polčas byl asi víc opatrnější, druhý už tam přece jenom nějaké akce byly, ale nebylo to dotažené ještě v tom finále, bohužel. A bereme jenom bod a já osobně samozřejmě jakoby jsem trošku zklamaný, protože jsem čekal především od sebe jakoby větší kvalitu a klid na to míči a bohužel to nestačilo. První polčase jsme tam měli asi největší šanci, tu standardku, kdy vlastně poky se tam hezky zavěsily, škoda, že vlastně v přípravě jsme takhle vlastně gól dali poky a teď komu vlastně škoda, že mu to tam takhle nespadlo, mohli bychom si tou standardkou pomoct a druhým polčase tam nějaké závary, šance jakoby byly, mohli jsme to tam určitě dotlačit a nebo trefit tady vlastně přímý kop v poslední minutě. Není to určitě žádná katastrofa, je to pořád bod zvenku, ale my jsme Baník a určitě si myslím, že bychom tyhle zápasy měli a hlavně chceme zvládat a jsme přece jenom jakoby zklamaní, musíme přidat. Když začnu u sebe, tak v té přípravě určitě to bylo ode mě lepší a právě to umění je to přenést do toho ligového zápasu, což mě si osobně nepovedlo tak, jak bych chtěl a myslím si, že celkově i zvládneme hrát ještě líp, ale byl to první zápas, myslím si, že nevyšíme hlavy teď už máme jenom pět dní do Budějovic a uděláme maximum pro to, aby jsme do té reprepauzy určitě zvítězili a potěšili fanoušky.